Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se podíváme na tuhle krásnou pušku od společnosti Ruger. Jdeme na to. Společnost Ruger vyrábí všechno od malorážek skrz revolvery, ARK až po takovýhle pěkný pušky. V tomto případě se jedná o model American Rifle. American Rifle jsou podobně jako American Rimfire a American Pistol relativně dost cenově dostupný modely, který vás uvedou vlastně do kompletně celého toho mechanismu té rodiny, v tomto případě tedy opakovacích pušek, za relativně dobrý peníze. Což si myslím, že je super, je to od nich fair, že se takového dělají a v okamžiku, kdy si někdo chce vyzkoušet třeba nějakou dálkovou střelbu na 100, 200, 300 metrů nebo například něco ulovit a nechce investovat úplně moc peněz do té pušky jako takový, tak si klidně může koupit něco podobného. Výhodou je, že je to v ráži 6,5 Creedmoor, což těch zbraní zatím úplně tolik není a rozhodně ne v této cenové kategorii. Takže určitě se na to podívejte nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky najdete odkazy. Nicméně pojďme se podívat taky na nějaký další parametry. Celková hmotnost pušky jsou 3 kg, je tedy taková standardně těžká, má 22 palcovou hlaveň a máme tady celkovou délku nějakých 105 cm, což si myslím, že v tomhle případě je všechno poskládané tak nějak akorát. Když si tu potom tu zbraň budeme chtít projít pěkně od toho předku až po zadek, tak vepředu máme takovýhle pěkný, dejme tomu flash hider, zkrátka takový kompik malej, takovou ústěvku, ústěvý zařízení, tam je samozřejmě pod tím je závit, takže vy si tam můžete umístit tlumič. Hlaveň, jak jsem říkal, 22 palců je v téhle pěkný serakotě. To vlastně nám přechází až v to pouzdro závěru. Co se mi líbí, tak je kompletně ten maskovací vzor, který nám trošku jakoby v nás iniciuje ten Hunter Camo. Když pak půjdeme dál, mám tady standardní předpažbí, dole mám kroužek nebo respektive očko na provlíknutí buď to po pruhu, anebo si tam můžu dát dvojnožku. Když pak půjdu dál, mám tady standardně dodaný už s celou tohle puškou jeden zásobník na 3 rány na ten Creedmoor. Jak jsem říkal, Creedmoor je za mě velice dobrá ráže a jsem rád, že poslední dobou se jí dostává k nám víc a víc ve víc a víc modifikacích a mutacích v těch puškách. Zásobník, pak si ukážeme, jakým způsobem to funguje, nicméně dole máme výpust zásobníku, zatím máme hnedka pěkně spoušť. Ta spoušť má bezpečnostní jazyček, takže tam je taková pasivní pojistka. Zároveň nahoře potom klika závěru, vyhazovací okno a pěkně tady máme rail, který má standardně 22 mm a můžu si tak na to úplně bez problémů umístit nějakou optiku. Když pak půjdu dál, mám tady pojistku, která jde samozřejmě zajistit jenom v nataženém stavu. Jak je vidět, F-ko, Fire, potom, když to odsvaknete, tak je tam bílá, jakože to je v pohodě. A následně pěkně zpracovaná pažba, zase s očkem a s pěknou gumovou bodkou. Líbí se mi ergonomie té pušky. Jak říkám na to, že to je puška v téhle cenové relaci, tak za mě je to velice příjemný, hezky se to drží, pěkně se s tím funguje, zároveň ta hmotnost i ty rozměry nejsou tak šílený a s tím Creedmoorem ta 22-palcová hlaveň moc pěkně funguje. Když pak se budeme chtít bavit o nějakých ovládacích prvkách, tak jak jsem říkal, tady dole máme výpust zásobníku, že já to vlastně jenom vezmu, vytlačím to takhle dopředu a zásobník si pěkně vytáhnu, jak jsem říkal, je na 3 rány, ale dá se do toho dát i jiný zásobník, který je na víc rán. Následně potom klika, otevřu. Tady můžete si všimnout na té pušce, jsem tam, že jsou tam samozřejmě šetřený peníze, protože American Rifle není žádná, jak bych to řekl, vyšší dívčí, co se týče té kvality a co se týče toho zpracování a z těch věcí, protože je to opravdu takový vstupní model, abyste si to vyzkoušeli a nemuseli tolik utrácet za to, že vás to třeba nebude bavit nakonec. Takže to tady můžete vidět potom i u toho závěru, který je takhle stříbrný, není nijak jakoby krásně zpracovaný a tak dále. Je to prostě funkční puška, která nám bude vždycky fungovat a vždycky se na ní můžeme spolehnout. Když to pak se cvaknu, tak tady je S-ko, jak je vidět, myslel jsem, že je bílý, ale je takhle černý, takže není moc vidět, ale to nám nevadí, protože hlavně, že není vidět ta červená. Jo, ten styl té pojistky je vlastně takový, že chci střílet, dávám to dopředu, jakoby, že chci střílet, pak když to zajišťuju, tak to zajišťuju k sobě. Samozřejmě potom nějaká manipulace
A to, jak funguje ta klika, tak za mě je tady úplně v pohodě, vůbec se toho nemusíte bát, že by to nějakým způsobem nechodilo. Tak, můžeme si tam vrátit ten zásobník a zatím si povíme něco k té rozborce. Rozborka u tohohle typu zbraní je úplně jednoduchá. My tady máme vlastně na pouzdře toho závěru takovýhle tlačítko, takovou kolíbku. V okamžiku, kdy to chceme rozdělat, vytáhneme závěr dozadu, stiskneme to a ten závěr z toho volně vytáhneme ven a je to vlastně hotový. Samozřejmě můžu se pustit i do toho spoušťového mechanismu, ale v tomhle případě si myslím, že to není úplně potřeba a stačí mi vždycky jenom vyčistit hlaveň, vyčistit ten závěr a maximálně tu šachtu tak, aby to všechno šlapalo, jak má. Přátelé, v tomto případě jsme si tu pušku jenom tak představili, nechci se tady úplně dlouho věnovat nějakým parametrům a detailům, jelikož se nám může stát poštěstit, že si z té pušky vystřelíme, takže to bychom nechali, když tak na budoucnost. Smyslem vlastně bylo vám jenom ukázat, představit, podívat se na nějaký pěkný, blízký záběry, abyste viděli, jak ta puška vlastně vypadá, jak je zpracovaná a když budete chtít, tak se k nám na ní můžete přijet podívat. Přátelé, nahoře fíčku, dole v popisku, jak už jsem říkal, najdete odkazy, takže tam klidně můžete vydat a podívat se, přečíst si třeba něco dalšího o té pušce, jelikož tady si nikdy neříkáme úplně všechno, to bychom tady byli dlouho. No a za mě už to bude dneska všechno. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.